Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově, což je pár minut zpravodajství, které musíte vědět. Ta první zpráva, kterou dnes chci říct a komentovat, je pro Česko a pro pana Hrabala určitě důležitá. František Hrabal je český podnikatel, který má svoji firmu, respektive podnikatel, spíše vynálezce, který si patentoval někdy v roce 2009. Systém samonafukovacích pneumatik. Jinými slovy, že já tomu technicky nerozumím, ale ve vaší pneumatice je de facto nějaká pumpička, která je poháněna kinetickou energií toho kola. To znamená, pokud ta pneumatika uchází, tak se kinetickou energií ta pumpička aktivuje a dofukuje se. To je systém, který byl popsán. František Hrabal si to nechal patentovat, tenhle ten svůj vynález, nejen v Česku, ale ve spoustě států na světě. To se tak dělá. Existují patentoví zástupci, které si najmete, stejně jako třeba si najmete advokáta, tak je profese patentového zástupce, který pro vás ten vynález nebo zlepšovací návrh nebo průmyslový vzor, patentuje tam, kde je to možné. František Hrabal si ho patentoval ve spoustě států prostřednictvím svého patentového zástupce. Firma Goodyear, což je jeden z největších světových výrobců pneumatik, podobný systém si patentovala v roce 2013. Firma Goodyear, což je obrovský světový výrobce pneumatik, určitě ho znáte, si tenhle ten systém nechala patentovat v roce 2013 a tvrdila, že je to její systém. Advokáti pana Hrabala to dali k soudu, k americkému soudu ve státě Ohio, kde sídlí firma Goodyear a soud dnes rozhodl, že pravdu má pan Hrabal. Takže český vynálezce podle rozhodnutí amerického soudu ve státě Ohio dostane 65 milionů dolarů. Opravdu firma Goodyear zaplatí 65 milionů dolarů jako odškodné nebo platbu za používaný patent pana Hrabala. Tohle je velká věc, to jsou takřka 2 miliardy korun. František Hrabal s nimi naloží tak jak uzná za vhodné, nepochybně část investuje zpátky do své, do své firmy, ale je to obrovský úspěch, jeden z mála velkých českých úspěchů, které, kterého čeští podnikatelé, vědci a vynálezci dosáhli tak gratulujeme panu Hrabalovi a ne, jsme na něj pišní. Tak, to byla první zpráva. Druhá zpráva je ne, méně radostná. A to je to zastropování cen elektrických energií. Já tady znova konstatuji, že ten plán české vlády zastropovat ceny elektrické energie je chválihodný, jako krok je to správný. Ale to provedení je minimálně diskutabilní. Každopádně platit bude. Dnes totiž zastropování cen energií, což je 6 korun za kWh silové energie a 3 koruny za kWh plynu, kWh plynu, prošlo senátem. Čeká se tedy pouze na podpis prezidenta. Ten ovšem už avizoval, že s podpisem tohoto zákona nebude dělat problémy, že s ním souhlasí. Takže v příštích dnech vyjde ten zákon v platnost, bude uveřejněn ve sbírce zákonů a je hotovo. Já tady jenom upozorňuji na to, že principiálně to není správně nastaveno. A ten důvod je jednoduchý. Oni nebyly zastropovány marže výrobců energií, ale pouze konečné ceny energii pro domácnost a těm distributorům těch energií my z našich daní ten rozdíl oproti tržní ceně budeme kompenzovat. Bude nás to stát 130 miliard korun. Je to krok poloviční. Ano, je dobře, že budou ty ceny energii zastropovány pro domácnosti a drobné spotřebitele, to ano. Ale ten rozdíl těm distributorům bude kompenzován zase z našich daní ze společných peněz. Vláda tvrdí, že je to nikoli ze společných peněz, ale z dividend státních podniků. Ale to je jedno a to samé. Ty státní podniky patří státu, to znamená nás všech. A další zpráva, která mě mimořádně pobavila, jo, je debata okolo sezení Petra Fialy na pohřbu královny Alžběty II. Tahle ta zpráva nebo ta fotografie obletila Českou republiku. Premiér Fiala pro CNN Prima News dokonce pišně říkal, že to, že ho posadili za prezidenta Spojených států, při svědčí o tom, jaký význam máme ve světě a jaké vážnosti se Česká republika těší, což je samozřejmě úplný nesmysl. <laughs> Americký prezident Donald Trump, bývalý americký prezident Donald Trump, tuhle fotku komentoval taky. A říkal, že kdyby byl americkým prezidentem, tak by ho nikdy neposadili mezi hlavy států třetího světa. Jo? Za třetí svět považuje polského prezidenta, českého prezidenta a tak. Záleží na úhlu pohledu. Pravda je taková, že místo, kde premiér Fiala seděl, nemá vůbec nic společného z vážností České republiky nebo úspěchu, kterých Petr Fiala dosáhl. Můžeme se na to podívat i z druhé strany. Prý byl šestý od konce a devátý ze předu, takže je to spíš horší. A nebo souvisí to s bezpečností amerického prezidenta, nebo to taky souvisí s délkou setrvání v úřadu. Všechny tyhle ty teorie se objevily. To, jak Petr Fiala řekl, že jeho umístění v šestí řadě od zhora nebo v deváté řadě ze spoda souvisí s vážností České republiky, souvisí spíš tím, že je to nesmysl.